Dechová kapela Hliničanka se poprvé představila veřejnosti v květnu roku 1974 a v letošním roce slaví krásné 50. narozeniny. Mohl byste nám připomenout vznik Hliničanky a muzikanty, kteří stáli u jejího zrodu? Ta kapela vznikla v roce 1973, kdy se sešla parta nadšenců, kteří se dali dokupy a začali vystupovat. Byli to třeba pan Douda, který byl kapelníkem v tu dobu, pak to byl pan Martínek a dodnes ještě žijící pan Hladík. Kdy a kde se konalo první vystoupení? Tak, první vystoupení se konalo v roce 74 a bylo to v Chrasti. Kolik lidí během let v Hliničance účinkovalo? Tak v Hliničance vystupovalo moc muzikantů a myslím si, že kolem 70 až 80 lidí. Kolik členů teď tvoří kapelu a v jakém jsou věkovém rozmezí? Tak nyní nás je 13 a máme rozpětí od 25 až do 70 let. Jaké písně má Hliničanka ve svém repertoáru? Tak jsou to jihočeské a i moravské. Jak často a při jakých příležitostech v současné době vystupujete? Vystupujeme pravidelně na našich koncertech jarních a podzimních a na různých přehlídkách hasičských a na průvodech, na oslavách, na festivalech. Máte jako kapela nějaké zvyky nebo tradice, které dodržujete? Tak zvyky máme takové, že každý týden se sejdeme na zkoušce, učíme nové skladby a nové, aby jsme potěšili naše posluchače. V multifunkčním centru se konají už léta tradiční jarní a podzimní koncerty. Čím jsou jedinečné? Tak určitě snažíme se vybírat hosty, aby zaujali diváky a samozřejmě vybíráme stále a stále nové skladby, aby jsme zaujali i nové posluchače. Jako kapela jste měli možnost zúčastnit se mnoha akcí. Které z nich ve vás zanechaly nejhlubší stopy? Tak určitě si vzpomenu na Strážnici, kde byl festival folklorní a tam to bylo nejlepší, protože tam bylo neuvěřitelné množství lidí, kteří prostě na tu dechovku přišli. Teď jednu osobní otázku přímo na vás. Je náročné skloubit osobní život a vedení kapely? No tak někdy to určitě není moc lehké, ale když se chce, všechno jde. Kdy vás čeká nejbližší jubilejní koncert v Hlinsku? Takže koncert nás čeká 17. května od 18 hodin tady v multifunkčním centru. Zbývá posledních asi 20 lístků. Koho byste rád na Hliničanku pozval? No určitě všichni, koho zajímá dechovka a máme hosta a bude tam snad dost překvapení pro diváky. Tak doražte všichni ještě.